právě probíhá konference Future Edu a jedním z jeho hostů je i Libor Klobal. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás ráda zeptala, jakého bloku jste se účastnil a co bylo jeho tématem? Účastnil jsem se diskuzního bloku, který řešil, jak by se měli rodiče a učitelé připravit na tu dobu, která tady je, která tady nastává, to znamená, jak ty technologie nějakým způsobem zavést do toho vzdělávacího světa. Jak vy osobně vidíte ten technologický pokrok ve vzdělávání? No, já ho vidím jako velmi, ale bojím se, jestli nejsem osamocen. Ten pokrok samozřejmě nastal. Asi se budu opakovat, když řeknu, že pandemie, která tady byla, způsobila obrovské zrychlení, obrovský nástup technologií do školy, kde jsme se o to dříve snažili, tak tady prostě nastalo něco velmi rychlé. Takže já ho vidím jako, že tady je a naším úkolem a naším cílem je teď ho ještě více zpropagovat a využít. A od té distanční výuky posunuli jsme se někam? Já jsem optimista, takže já budu říkat, že ano, ale myslím si, že ano. Dříve, když jsme učitelům ukazovali nějaké nástroje, tak to bylo skutečně spíše o tom ukázat jim ty nástroje, což ten COVID nám zrychlil. Učitelé najednou ví, že existuje Kahoot, Quizzes, Socrativ, Nearpod, prostě spousta těchto věcí. A začali se pomalu zajímat o to, jak je využívat správně z hlediska didaktiky. Aby to nebylo jenom, tak si zazávodíme, tak si uděláme nějaký testík, ale opravdu jako začali řešit, jak to potom využít dál v té výuce. A jaké jiné technologie využívají učitelé na školách? No, tady trošku narážíme samozřejmě na financování škol, to znamená, asi jsme pořád u těch běžných věcí, jako je projekční technika, mobilní technologie, počítače. Je tady trend využívat mobilní technologie žáků, protože vlastně proč by škola kupovala něco, co si každý nosí v kapse, takže tady tohle učitelé využívají. Co se týká těch novějších věcí, jako jsou systémy pro virtuální realitu, tady si myslím, že ještě máme hodně velké rezervy, ale upřímně já osobně si třeba myslím, že tady ještě pro třeba oblast základního školství není takové množství aplikací, které by třeba zdůvodňovaly ty obrovsky drahé nákupy. A nesou sebou tyto věci i nějaká negativa? No určitě, určitě. Aha. Asi se nebudeme bavit o různých závislostech, které nastávají, ale to není otázka, jako že by to vznikalo ve škole, tohle to vzniká v rodině, kdy necháme děti bez jakéhokoliv dozoru, bez jakékoliv regulace, na ně necháme působit ty technologie, takže to asi určitě. Pokud ten učitel nedokáže správně ty technologie uchopit, tak tady asi taky jsou rizika, že to, že žáci budou podvádět, pak může v nich vyvolat pocit, že je to vlastně normální. Že to, že si ten výsledek najdu bez nějakého většího uvažování a budu ho dávat za svůj, se potom pro ně stane normou a to asi není úplně správně. Takže jsou. A jak mohou být tedy rodiče i ti učitelé dobrými partnery pro své děti? To je otázka spíš jako průvodci. Milion, otázka na milion korun. Je to těžké, rozhodně se musí orientovat. Myslím si, že u učitelů by to měla být povinnost. Každý učitel by se měl vzdělávat, měl by se orientovat v tom, jak ty technologie vypadají, co způsobují v té společnosti. Jestliže učím biologii nebo přírodopis, měl bych tušit, měl bych to vědět pořádně, kde ty technologie v mém oboru někde vzdáleně fungují. A to samé dějepisec, zeměpisář, psycholog, tady po té odborné rovině. U rodičů je to trošku náročnější. Já myslím, že my jsme se tady dostali do situace, kdy vždycky rodiče vychovávali děti a předávali jim svoje zkušenosti. A tady nastal takový jako obrovský vývoj, že to najednou ti rodiče nemůžou dělat. Takže tady by ti rodiče měli sami asi jako cítit, že by se v tom měli také nějakým způsobem vzdělávat a možná dát té škole větší důvěru. Mnohdy slyšíme, že vlastně rodiče tu školu zhazují, že ty učitele nějakým způsobem degradují. A možná by mohli přijmout to, že ti učitelé tady jsou proto, aby ty děti to naučili. Dobře. Děkuju za rozhovor. Není zač.